час. Thank you.
Hey, hey, oh, hey, hey.
zpěv na pódium vůbec. Děkujem. Trošku spad řetěz. Vůbec není tady, nebo to se... Pokusíme ho znovu nasadit a že jdeme dál! Hejník! Oh! Čude hávej! Jo.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
etable, hej? Za 60, vole, nosiče jsou drahý, vole. Je to úžasný kousek. A počkej, kolik je lidí? Ha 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 ha!